Takže ahoj lidi, já jsem Malíček a vítám vás u dalšího videa a to video je zase z Minecraftu. Zahrám si Skywars a je tu se mnou. Jaký jsem si, ahoj. A toto video asi bude trochu přetočené, protože ho mám jako zálohový video. Tak a zahrám si, tak jdem, pojď. Jump. Já jedu za tebou. Už nejme to hitne, když... Tak, skočíme do portálu. 3, 2, 1, teď. Jsme spolu. Jo, Jsme spolu. Jo? Ne, to tam už má někdo deje brnko. Víš jo. Já taky. Chtělo by to nějaký ender perly. Já mám jednu. Já nemám žádnou. Tak já půjdu k tobě, ale hlavně nezabij. Jo, nebo já mám full dia, jo? Ale nejsem tam ten, jo? Nesplet si mě s nikým. S tím možná spletu a zabiju ho. Aha, tak mě zmizlo úplně celý brnko. Pěkný lak. Jo, 11 perel. Více. Cože, jak se kážkám. Fakt? Pořád? Ne, jakože jsi ti sekal hlas, už dobrý. Já vím. A už ne? Ježiš. Už ne. Už dávno ne. Tak pojď na střed. Tak jo. Full dia tady je. Počkej, to jsi Ty, help. Ne, já jsem si jako nekupoval full dia pro nic za nic, jo? Ty sráči, pojď. No, dělej. On mě zabije. Máš to? Ne, nechtěl, to jsem já. Já mám strašně málo hápek, nemáš golden apple. Regeneraci jsem ti tam hodil. Dějte ty dia věci. Ne, já jsem vyhodil dia věc. Ta je regeneration. Si hned vypiju, mám 3 hápka. Fuj. Tak. Jo, nejsme tady ještě jenom my dva. Ještě tady s nějaký typek. Víš ne? Dostat kabu. Ho vem si kalhotky. Jako ten, hej, víš, jak máme udělat ten úkol? Jo, O kalhotka. to víte, že my chodíme na jinou škalu. A máme udělat úkol o kalhotkách. Bikini plavky. Hele, počkej, ještě tady snul s náma 2, já mám 10 perel. Hej, nevíš, kde jsou ty týpci? Tamhle je týpek, dělej full dia, kámo. Počkej, já si dám regen. Počkej, ne, ještě tam nechoď. Já možná schodím. Možná, tam ne. Kuk. Trefa. Ne, spadl! Já spadnu. Tak já to stříhnu lidi a uvidíme se u další arény. Zatím ahoj. Kámo. Takový fail. Koženka můžu dát. Ej, kamaráde, bys si moc. Ach jo, to je smůla tady to. Umři. Tážo? Jo, já jsem zabil. Dějte, já schodím. Poslední, lol. Toho dáš. Ale on si tady stojí most a já jsem ho nestihnu z dálky trefit. Honem, pojď to, dáš, zkus to. Neboj to, jinak jsem ostříhaný, jo? Jo. Mám ofinu jak svině, ty vole, velkou, ty vole. Jak máš... Mám jí, ty vole, velkou, ty vole, jak kdyby jsem žádnou tam dělal. Ona mi ji de facto úplně zkrátila, hej. Já jsem asi sejmul. Já nesejmu, hop. Zkus ho, prosím, dej ho. A nechci, aby to bylo dobré. Já taky nechci, aby to bylo do 10 hodin, jo. Jako kámo, už můžeš skočit, no. 12 minut stačí. 12 minut. Už to máš? Ne, nemám. On tam furt kempí. Se k němu portni. Kámo, už ho zabím. Jo. Zabil. Co to máš? Jo, to vyhrál. má? Vyhrál jsi. Jo. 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 Takže počkej. No.
Tak jo lidi, jsem zpět a Joker vyhrál, tady to můžete vidět, čekejte tady. A my se chystáme na další arénu, takže 3, 2, teď. Hej, a kolik ještě tak natočíme takhle? Omlouvám se, teď mám vlak. Teď mám vlak, já nevím, kolik natočíme her. Tak, teď to vlak. Zase Ender Perla, no, dobrý meč. Jsme spolu? Jo, ne. Nejsme, to je jedno, já to dohraju stejně. Hej ty antičko, ne, šláp. Víš co? Já šlapnu. Hej malíčku, víš, nechtěl. Takže jsem zase mrtvej. Oží fail. Really? Hej, já mám prostě takovou smůlu. Takže další střík lidi. Dupneš na TNTčko, nebo prostě sám skočíš dolů. Prosím umři, jenom aspoň jednu arénu. Tak jo. Jak bych to možná vyhrál, ale pro malíčka skočí. Takže, free. Počkej, jsi real, ne? 3, 2, 1, go! Už to začalo? Já nevím. Já mám vlak. Trávu, hlínu. A už to začalo. Jo, jsme spolu malíček. Tak jo, jsem zpět a zase jsem udělal střih, protože jsem to zase filmul, ale už jsme zase tady. A tady tu mapu jsem ještě nehrál, hele. Jo. Jaká nová? Ty jsi koupil food, já? Nekoupil. Já si taky K čemu? Jenom jednu hru jsem si to koupil a stejně jsem to filmul, takže už vím. Stejně jsi to fejnul a spadnul si. Takže vím, co je food. Ale jsi sám skočil. Já vím, protože já jsem vyskočil a protože jsem držel dvojitý Včko. Já jdu na střed, lamo. Ona mě hodil weakness, já jsem se vyhnul. Oh shit, jo to seš ty, sorry, omlouvám se ti. Promiň, omlouvám se. Tady jsi Vares? Tě zatopím hlavu, hajzle. Tak když jsi Vares, ty Vago, tak co mám dělat, hele? Klidně tady, hele. Nemáš nějaký Iron Match? Mám jeden svůj, krásný. Tak ty máš jeden. This is Sparta. Ale jak si chceš, tak spíše sekeru. Cože? Ty chceš kounout? Tak já tě dám. Říkám, že jestli chceš, tak ti půjdu sekeru, nebo takhle dám. Jo, počkej, sekeru mám také. Aha, ona to má větší. Chceš mít iron sekeru. Haj, vyhodil. Hop, mám jí, haha, tak pojď ty svině. Hele, pojď sem, mám, nebo až ho hodím dolů, jo. Na. Co zhodím? Tady, máš tam iron meče, auajs. Já nevím kde. No, obejdi ten ostrov a tam bys se to měl válet. Kam jsi to hodil přímo? Jo, tady. Na druhou stranu. Hej, nejmeč. Jaký jsem? Teplej. A kde je ten týpek poslední? Já nevím. Tamhle, já se k němu zkusím stavit. No, hele, radši ne, víme, jak to dopadne. Radši se tam nestav. Já se ho najdu. Tamhle. Jo, on má šípy. Ne, hele. Hele, on má diameč. Se nelíbí. Ten se mi moc nepáčí, hele. Já mu ho asi vypáčím, ale. Hele. Ale 2 trefy za sebou. Budem kecat. Hele, kámo, zkus nějak za to a já mu tam skočím. Ne, hodil ten lektvar. Pojď, kámo, jdi do něj. Já mám málo HP, počkej. On má taky málo, kolik jsem mu dal? Kolik jsem mu dal hitů, sej mi ho. Už umřel. Jaj, on si sem sám hodil to. Zranění. Tak pojď sem a startujem to. Dej si ten diamant, že budu ještě vychcanější než seš. Ne, já mám tady ještě 2 diamantové meče. No tak mi jeden dej, aby to bylo spravedlivý. Je moc, ne? Jako. Si kup sám, ne? Neboj, já tě nesejmu. Ale tak pojď sem. No a hoď mi jeden diameč. Dík. A tak já odstartujem to. Já jdu na druhou stranu. Tak jo. Takže 3, 2, 1, teď. Ojojojoj. Ty jsi. Haha, konečně první výhra. Tak aspoň jedna. A jdeme na další arénu. 3, 2, 1, teď. A
kolik si dáme těch her? Dlouhá hlína, tady to bude asi poslední hala. Nepotřebuju to mít zase tyhle velký jak. A zase omlouvám se teď za lak, neodpovídá mi NCčko. Jo, a já bych vám chtěl velice poděkovat. Tak za dobrý hra. 10 No, nejsem s tebou. A jo, to jsem chtěl. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za mých 30 odběratelů. Já si to neskutečně vyjádřím, jste skvělí lidičky moje. Já vás fakt úplně mega mám rád, protože tady za to, co děláte pro ty, dalo by se říct v úvozovkách youtubery, je neskutečný, jste fakt super. Ano, to jste. I u mě já vám taky moc děkuju za těch 10 odběratelů. Je to taky pro mě docela dost hodně. Fakt, ale jako my, který točíme ty videa, se snažíme, aby vám se ty videa líbily. Ne pro nás, pro zábavu, ale pro vás. Není to naš to pro nás prostě. Chceme, aby to bavilo vás hlavně. A možná, že u mě bude vycházet GTA 5 na počítači. Aha. U mě buď Minecraft videa, možná někdy začnu ty vlogy, ale o čemž pochybuju, protože... Vy jste asi za nás nebyli. Tak to si děláš rovnou, to je přes zdi. No, really. Týpni, kurvo. Mrtvej. Tak jo, tak já toto video ukončím, takže pokud se ti video líbilo, dej like, či odběr, či koment. Já se budu těšit v další videa. Díky, že jsi koukal, jeho kanál v popisu videa a čau. No já to ještě teda točím, jo. Aha, jep. Já to vydám asi hned teď. Double video. Já nevím, kde je ta opice. A to půjdu renderovat, mezi tím budu čumět TV. Mezi tím budeš čumět livestream. Potřebné. Halo? Sázím nutnou mikro. Oj. Aha. Tak asi mu neutnul mikrák. A tamhle. Víš to? Ano. Já půjdu, jo? Já to jdu stejně renderovat a pak jdu s tou mamkou teda. Jo. Zatím. Takže jak jste si mohl povšimnout, jak jsme akorát, nebo malíček dotočil a já tady ještě hraju, poslední hru. A už to asi taky ukončím, takže to už je Mavares. Takže já vám děkuji za shlédnutí a za těch 10 odběratelů je to velice hodně. A moc krát vám děkuju. A uvidíme se u dalšího videa a čus!